Já si myslím, že killeráč jakožto minulý král tady určitě nebude. Takže dneska to vypadá, že budeme losovat jenom cákem, tak budete mít o to větší šanci, že vás to losne. Jdeme se na to mrknout. Dáme si tady cáky cáka 1 až 100. A jdeme se podívat, kdo pak nám to dá. Tak co to bude? 74. Takže Pímo, což to ty dneska, no? Dneska nám tady budeš ovládat streamovše ty. Tak jo, roztáčím ti stopovice, držím ti palcoše, roztáčím automaťáka a jdeme na to vlétnout. Ať dneska vykraluješ něco krásného. Tvůj první bonusáček na první gamesce, šance tady hitnout do konce boxíka rovnou. Kéž bys nás nepodělala, bůfičko, pojď. Jaj. Kámo. Nice. První čtyři, potřebujeme spiny navíc, kámo. Potřebujeme spiny navíc, pojď. Oj. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Kámo, to je přesně ta šmelina, o který jsem mluvil. 60x, kámo, 60x. Turbo. Máme to tady. Tak Pímo, druhý bonusáček, kámo, držím palce. Ať tady turbíčko něco vovalí. Výhru a pak šerka. Výhru. Výhru. Ježíš, já zpícnu z tebe turbíčko. Kamo. Kamo, ani jedna výhra. Ani jedna výhra, ty krásno. Třetí bonusáček, doufám, že ne třetí odpadek do naší kapsičky. Pojď vylosovat ženu a hodit tam obrazovici, ty kráso. Abych se tady asi lehce vzrušil při večeru. Skarab? Skarab já nemám moc rád, nebo spíš on nemá moc rád mě, no. Tak uvidíme, co z toho bude. Ale tři na první, fajn. 6 kilčů aspoň. Pojď ještě jednou aspoň. Pěkný 4, kámo. Pozor, 2K, máme tady 100x otočku. Hezký konečně něco, pane bože. Tyjo, na Skaraboji to docela čumím. Tam většinou dostávám 2, maximálně 3. Hodně pěkný. Kámo, už tady máme skoro trojku. Pojď ještě rýhodit. Oj, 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 ale hodně pěkný. Hodně pěkný, máme tady 2910 korun, takže skoro 150x dneska můžu poprvé zatančit. Jako za 20 tady chytit přes 30 litrů, to by byl hezký. Pěkný 12 lek, kámo. Čtvrtý bonusáček tvůj, každopádně držím palcoše, ať nám tady destinačka něco vyvalí. Ať to není úplně mrtvý. Jihaj, ty kráso, pojď tu kočku. Nice, aspoň něco. Dobrý, ječko do prvního. Škoda. Tyjo, pěkný cesty jako prase tohle to. Pojď ale, ječko do druhého, něco. Nice. Kartu do třetího. Joj, Ačko máme taky. Nice, kámo! 3-8, nazdá, kartu do třetího. Nice, co to tady máme, Pímoude? 4-8 už tady. What the hell, kámo? Nazdárek. Nazdárek, 4-4 na jeden spin. Tak to ti ucáklo, destinačko. Nice, už tady máme 5K, jdeme si pro box, pane bože. 3 spiny, pojď ještě, destinačko. Pojď nám udělat boxíka tady, panenko Maria. Stříkej, děvčico. Sakramensky, ale nice.
Nice, máme tady ty kráso přes 200x bonusáček, tak to jsem nečekal na tomhle tom setupu, který jsme měli, teda na to, že jsme měli 8 spinů krát 3. Tak, bohužel. Zastavuj, 2560 tady máme. Takhle teda tvoje UDF, takhle tvůj dvojsloupeček. Krásně jsme tady nahráli celý 2 hodinky, ale ve finále dobré, tak zbůra na 2,5. Na to, jaký jsme jeli bety a tak, tak si myslím, že super. Byl si teda 74. král, natočil si tady 2 hodinky a aspoň ti tam něco zbylo, no. Aspoň si zablbnul, vybral si tady spoustu gamesek a zkusil si štěstinu i pobetovat, ale pěkná jízdica. Pímou, díky dneska za králování, doufám, že jsi to užil. Tak, počkej, já to tady zaokrouhlím, dáme mu tady 2x30. Nice, nice, kámo. Já to zaokrouhlím, kámo. OK, tak jo. Tak dobrý. Tak jsem to zaokrouhlil na 4. Hezký lovečák, kámo. 3 litry ještě k tomu v nejlepší pozici, co mohl být. Kámo, 13 tisíc nám chybí protočit, máme 12 minut. Jako za to kilo, kdyby se to udrželo, tak to stihnem. Tak to zkusíme, kámo, když už jsme takhle blízko, tak to zkusíme prostě. Ať už to stihnem, no. Jestli to máme stihnout. Maty 40 otoček za 50 korun na Sweet Bonanza. Spiny za 2, no, no, na lízátkách. Mělo by nám chybět asi bůrko, nebo... Nice, kámo, co ti jebe, co tam dělá ta chaloupka? Tak to ti úplně ucáklo, lovečáku. To ti úplně ucáklo, kámo. What the hell, kámo, on dá 3 vohně za to chalopku. Tak to si nasral teďka, no má regulárně jako. Kámo, tak tady máme 7K, pojď vyskočit. To nebo že už, nice, kámo. Yes. A ještě orlíci krát 4 na poslední spin, kámo. Nazdar. Tak tady máme 8-6K, máme protočenou teda akci 2 minuty před půlnocí, pane bože. A jdeme na to, tak našich vysoutěžených 40 otoček za 50 peněz. Krás, okéž by něco aspoň, no. Kéž by aspoň něco, kamaráde, za pádlíčko. Když už jsme tady obětovali a dali tam killčo, jako my jsme tím vydělali, že jo, ve finále, ale taky jsme nemuseli. Mhm. Aspoň. 190. Ty kráso! Kámo, proč ty nechtělo oblíznout celý? My chceme 4 čupa čups, dělej. Ty kráso, srdíček, škoda. Pojď, ale 2 lízátka. Už tebe byla řežba za to pade, kdyby to tam vlítlo z těch freespinů. Modré? Zelené, modré? Nice, modré ještě? Nice, pěkný. Aspoň, vidíš to? Tak už máme skoro litroš. Ty kráso, jedno srdéčko a bylo by to 5 kilo. Za ty srdíčka. To je hodně škoda. Pojď srdíčka. Takhle přes litr už máme, přes půlku už nám to hodilo. Což na 40 spinů jako je docela dobrý. Pojď srdíčka. Tak nic, no. No fajn, není to tak hrozné, 14 stovek z 2 tisíc,
Jako škoda, že nepadl bonus, no. Ale docela fajn, 1400, čekal jsem jako, že to nedá ani ten litr za těch 40 spinů. Takže docela dobrý. Takhle 500 díček na stream, 1000 otoček za 1000. Kámo, prosím. Yes! Nazdar, brácho. Nazdar, brácho. Co pak to tady máme? Tá, pojď Božando, za 50 bonus, ať to není úplně extrémní bordel, prosím, aspoň něco. No, dobrý. A ještě bublinku, pojď. Nice. Krát 3, kamo. Pojď nějakou lepší. A bum, desítku aspoň. Bum, desítku, kámo. Joj, dej tam. Oj. Ach jo. Pojď, rý. 37 korun krát 8. Zelená bublinu. Proč já jsem to věděl, kámo?